na krásném místě náplavka Smíchov a motiv, který jsem tady našel, je úplně úžasný. Připomíná to Marqueta, Mangvina, trochu Diréna, Fleminga. Prostě je to fauvistický námět, který mě úplně uchvátil. Takže jsem tu zkusil takovou plenérovou malbu z lodí, nábřeží, Vyšehrad a prostorové plány, které tady vidíte. Vítám vás v Symphony Café Bar Gallery. Pojďte dál. Dámy a pánové, já jsem moc ráda, že jsme se tady dneska takhle mohli sejít u příležitosti slavnostního otevření téhleté krásné galerie, která je zároveň i velice příjemným osvěžujícím podnikem. A doufám, že bude osvěžující nejen co se týče občerstvení, ale samozřejmě taky umění. Můžeš na míru. Přes míru o míru píšete štětcem, pane. Co pak se ve smíru až jednou dopijem, co pak se světem, co pak že stane? Tvá plátna jsou muzická, stejně tak i tvá muza. Láska je občas prý rovnice kubická, zejména když si bujarý a z ramínka padá bluza. Tomstého nevolník, kabátec oblék rolníka, zlom tembru řeholník, dámy a pánové, zde máte míru mužíka. Jedná se o první výstavu ze série výstav téhleté Symphony Café and Bar Gallery. Zahajujeme výstavou fauvistického malíře Miroslava Mužíka, který je žákem Vladislava Mirvalda a Zdeňka Sýkory, což jsou naši přední malíři. Tahle ta výstava, která tu je, se jmenuje Adresát známý a představujeme zde asi 20 obrazů fauvistického expresionistického malíře. Jedná se především o krajiny a pro tuhle tu výstavu jsme vybrali záměrně díla, která jsou tvořena v České republice a jsou to nejen krajiny, krajinomalba, ale je tu také architektura. Jsou tu k poznání motivy Prahy, to nejen, Český Krumlov, Litoměřice, Chomutov a další místa České republiky, tedy adresát známý Miroslav Mužík.